tu na kouzo, zavírej nám vrata, jdeme na to. Hej, Janzík! To bylo na poslední chvíli. Masakr. Jdem. Takže odjíždíme na ostrov Gouzou, tam před náma, okolo ostrova Komíno. Tam se běží. Z ostrova Malta. Ostrov Gouzou. Teď se nám tady odkrývá malý ostrůvek Komíno a jeho krásná modrá laguna. Tamhle už vidím dály. Úžasný. Komíno má celkově 23 obyvatel. Komický. Hezky. Krasovec. Se nám odkrývá modrá laguna. Úžasný. Malta, Komíno. Nyní se dostáváme na ostrov Gozo na cíl cesty. Just.